Čau, lidi, tam udělal jsme tady jeden, až to máme video, že se budeme točit na Samika prank, tamhle je. Vidíte lajky, odběr, voliče a jdeme na to. Takže lidi právě přišli do obyvaku. Takže lidi nedáte češkovat. Takže lidi, on šel spát a to je super. On jde tak spát a mě tak neslyší. Tady točím nějaké video. Já tam točím video sami, že challenge má hodit do obchodu. A challenge takový děje, že musím udělat stojku. Takže lidi netuší. Bavili se to. Takže čau ty lidi, ještě to mám do. Druhý, ještě mu dám mudlo. To ubí. Prostě. Čkačku. Já nevím. No tak. Položím. Kde je? Takže takže lidi, za to jsem udělal, tak to tam udělám další prank. Samo! Samo! Super! Tak ty si hodil a lež, tak ty. Že lidi pokusujeme bylo. A že lidi to byl, on to věděl. To věděl, on to viděl, jsem to připravoval. Jakože spí, jakože challenge. Jdi. Sad se udal po pojadě a sad tu se udal a už pí s tahanou. Máme a dělal to já to si pěkný. A takže lidi, a za to, že nosí důvod, čau.